No tak bylo napomenutí, že jo, zákaz psaní dopisů, zákaz návštěv. Potom samozřejmě tak izolace s vyváděním, to znamená, že chodil po službě s dekou spát do té korekce, no a ráno musel na šichtu, to byla izolace s vyváděním, pak izolace bez vyvádění, kdy byl na té společné a dostával tu základní stravu jako každý ten vězeň, ale ovšem jenom sníženou dávku. A pak byla ostrá korekce, ta mohla trvat 10 dnů, ale po jednom dnu přerušení znova 10 dnů. To jsem si tady zažil. Ten bunkr sloužil do toho období, hlavně teda do toho období, než byla postavená táborová věznice, jo, ta korekce, a pak jenom ho užívali k preventivnímu izolování vězňů, který byli prostě ve svým povolání příslušníky ozbrojených složek. Takže jich sem klidně do toho bunkru strčili i 30, 35, jo. A odseděli si tady ten 1. máj den předtím a den potom, anebo ty významné dny jako VZSR a podobně. Tak podíváme se dovnitř? Ano, já teďka vám to ukážu, jak to vypadá, když za tím muklem práskly dveře. Prostě to bylo krutý, protože tady nebyly žádná palanda, žádný prostě plyčna, žádný slamník. A když byly nějaký ty pokusy o útěk a někoho zastřelili, tak ty, kteří to přežili, tak tady byli zavřený i s tím zastřeleným, než si ho zase příslušné orgány odvezli. Tak tady jsme v korekci, to znamená táborovou věznici. Je to postavený vězněma v polovině 50. let. Tady jsem taky byl jednou vězněný 40 dní, 10 na den propuštěný, znova 10 a pak 20 dní izolace bez vyvádění. Tehdy ta ostrá korekce, která se vykonávala podle zákona, mohla trvat jenom 10 dní. Za tu dobu dostával ten vězeň jako ráno jenom 20 deka chleba a vodu a jednou za 3 dny jednou teplé jídlo. Tak to jsem si tady prodělal prakticky v tahu 10 dní, na den propuštěný, znova 10 dní a pak 20 dní izolaci bez vyvádění, to znamená, že už jsem byl na společné celé vzadu, prakticky od února až do dubna. To znamená, když jsem sem nastoupil, tak začaly ty 25-stupňový až 30-stupňový mrazy a když jsem odcházel z toho po těch 40 dnech, tak začaly kvést pantelišky. A bylo to vyloženě provokace, abych prakticky nemohl, a byl to jako těžký kázeňský trest, za to, že jsem údajně věděl o tom, že se chystá útěk. Což nebyla pravda. No. Mám taky zápis v muzeu o trestu, kdy tady na tomhletom táboře jsem, když nastupovala už ranní směna na odchod, odpolední směna na odchod do zaměstnání, tak já jsem se trošičku opozdil a hnal jsem honem za ním. A tam ještě v táboře byl dlouhý štrůdl těch vězňů, kteří čekali na to odbavení. A u kulturáku tam stáli dva příslušníci a ty mezi sebou rozmlouvali. No a předpis byl takový, že vězeň mohl dojít na vzdálenost 6 metrů k příslušníkovi, postavit se do pozoru, smeknout a počkat, až mu příslušník pokyne k dalšímu odchodu.
No já jsem tam doběh, zastavil 6 metrů před nima, postavil se do pozoru, smeknul a čekám. A oni mezi sebou povídali, vždycky takhle koukli, zase povídali dál. No a tak když už jsem toho měl dosa, viděl jsem, jak už ta tlupa těch muklů ubejvá u té brány při tom odchodu do zaměstnání. No, tak jsem říkal, tak pozdravil jsem, oni na mě koukli, že jo, tak jsem šel. Oni, stůjte, vy nevíte, že můžete odejít, až když vám pokyneme? Říkám, vím, no, ale já myslím, že se na mě koukli, takže to... Říká, znova zpátky a pozdravit. Tak jsem je zase znova předpisově pozdravil. A ten jeden říká, tak to už bylo dobrý, tak běžte. Tak jsem se rozběh. A druhý říká, no, teďka vám to šlo, tak si to pojďte ještě zopakovat. No a já mám v zápise, teda, že jsem na to reagoval tím, že jsem řekl, kašlu vám na to, já tady mám jít na vás dolů do šachty dřít a vy mě budete buzerovat. Jdu do díry. A šel jsem do díry.